Jo, já jsem Šadrana, vítejte zpět u Hearthstoneu. Pozor. Hearthstone se vrací? No. Nic takovýho. Hearthstone je to jenom kvůli tady tomu jednomu videu, protože bych se chtěl zmínit o změnách, které teda proběhly asi jak před 3-2 týdnama. Pokud na to koukáte v budoucnu, tak už proběhly dávno. Změny v aréně. Jop, který se týkali teda toho, že o tam tuď vypadly některé karty. Já je teda asi tady někde vyhodím, aby to bylo jasný, které karty byly vyhozeny. Pro dvě klasy to byl nerf, což bylo pro mage. Tady ty karty od něj byly vyhozeny, aby ho teda trochu snížili jeho sílu. A potom rogue, který přišel o tady ty karty. A to způsobilo, že teda tady ty klasy měly být trochu snížený. Já se potom teda podívám taky v tady tom videu na dopad, jaký to mělo na arenu, protože už jsem teda hrál za všechny klasy, které teda jsou dostupné v areně. A mám z toho takový smíšený dojmy, každopádně. A co se potom ještě stalo pro paladina, žádná karta nebyla vyměněna. A pro ostatní klasy, tak přišli o karty, které byly pro ně slabý, aby trochu se zlepšily v aréně. Konkrétně tady ty karty. Tak a teď se teda podíváme na jednotlivý klasy a co si já o nich myslím a koukneme se, jaká je teda hodnotím. Ta nejhorší z nich je Priest. I potom, co teda byly odstraněny karty tady toho typu, tak pořád teda Priest nemá žádnou jakoby early game kartu. A co se týká teda 2-3 dropů, která by byla nějak extra efektivní. Dark Cultist by asi mohl být jedna z těch výjimek, akorát, že v tenhle okamžik vám arena bude častěji nabízet karty, které jsou z Karazánu, protože to byla poslední expanze, která byla vydána. A tam teda karta, kterou uvidíte nejčastěji, tak je 4 drop. Takže za 2 a za 3 many uvidíte strašně málo karet, co se týče common sekce, a s Priestovou hero powerou, která je teda závislá na tom, že ovládáte pole v dřívější hře a potom se skutečností, že nemá žádný extra sonic board clear, který by byl buď to common karta a nebo dej tam all, buď to common karta a nebo rare karta, a což je teda tohle plošňák, akorát, že jsou oba rare. Tohle plošňák, který teda jste vždycky rádi, když ho vidíte, ale ta hulinová je tam jenom samotná, a potom samozřejmě light bomba, která tady není z toho důvodu, že nemá ve svém názvu all. Yep. Ale light bomba samozřejmě jasný problém, tohle je epic karta a tu tak často ani neuvidíte v aréně. Druhá nejhorší klasa je Hunter, a to hlavně z toho důvodu, že jeho hero power nějak extra není spolehlivá a nedělá toho tolik jako hero power ostatních klas. Potom jeho karty jsou celkem silný, ale co postrádá, tak jsou dobrý removaly, protože ostatní klasy, kde ostatní klasy mají třeba Shadow World Play nebo Shadow World Dev, nebo ty lepší klasy, jak mají zbraně, tak teda Hunter má sice nějaký dobrý zbraně, ale ne zas tak silný, takže s nima nedokáže odstranit velký miniony. A potom teda trpí tím problémem, že nedokáže efektivně odstraňovat velký miniony, jediná jeho zbraň je zase epická, tu neuvidíte skoro vůbec v aréně. A to samé se týká jeho nejlepší karty, Call of the Wild, zase skoro vůbec neuvidíte v aréně. Takže to je největší důvod, proč teda Hunter je druhá klasa, nedostatek těžkých removalů. A co tím myslím těžký removal, to je Deadly Shot, který nemůžete nasměrovat tam, kam chcete, a to je Hunter's Mark, ke který potřebujete ještě jeden damage, což je problematický u klasy, která neuděluje jeden damage pomocí hero powery a nebo nějakým dalším způsobem, jako třeba whirlwind efekty. A proto Hunter a Priest jsou společně nejhorší klasy do arény v tenhle okamžik. To nás teda dostává do takové té střední vrstvy, kam se dostáváme teda k třetí nejhorší klase, což je podle mě Druid, kde teda Druid, jeho strategie v tenhle okamžik tak je založena na tom, že máte Innervaty a že máte Wild Growthy a dostáváte se do toho late gameu dřív než soupeř. Problém je v tom, že tady to nemůžete zaručit v aréně, že vám tady ty karty přijdou, nebo že je vůbec teda nadraftíte. Takže potom se dostáváte do takové situace, kde máte docela
přijatelný early game karty, docela přijatelný removaly, akorát, že nedokážete odstranit velký miniony, protože jedinej teda hard removal tak je mulch, takže a jsem stál teda problému, že jak porazit velkýho miniona s tím, že musíte mít nějakou early game a s tím, že jedinej váš plošňák je swipe, což je úžasná karta, ale je to jenom jediná karta, teda pokud nepočítáte Starfall, což je konsekrace za 5 many. A paladin se vám právě sně, protože to ještě hituje vaši face. A s tímhle teda a ten nedostatek a ten nedostatek karet, který vás teda potom dostanou zpátky do hry v okamžiku, kdy prohráváte, je tak značný, že ztráta kontroly nad polem už se za droida extrémně těžce získá, ale pomáhají tomu teda ani ty karty, které vyšly v Karazánu, konkrétně Moonglade Portal, teda, který vás healne. Dostanete z tady toho random 6 drop, ty jsou extrémně dobrý, ale zase super s tím, že má kontrolu nad polem, tak vám to celkem v podstatě docela pohodlně vymlátí, jak bude chtít. A jo, tady tím způsobem prohrává droid. Jeho hero power teda je pořád dobrá, takže a je to pořád lepší než Hunter a Priest. A to nás dostává ke čtvrtý nejhorší klase, což je Warrior, který teda dostal takový průměrný karty jako z Karazánu, ale byly vyházeny a bylo vyházeno hodně karet teda těch, který teda mu tady kazili docela jako sestavu dobrých karet, takže mu tam zbylo hodně zbraní. Jo, takže za Variora v tenhle okamžik dokážete vydraftit klidně v pohodě 3-4 zbraně. A to je přesně ten důvod, a proč Varior teda je tak nějak ve středu tady těch klas a proč teda s ním dokážete docela pohodlně se dostat na takový ty vyšší příčky v aréně. Ale pořád teda to není ten top tier, protože jeho hero power v podstatě nic nedělá. Tím, že používáte zbraně, jak ztrácíte životy a klasy potom, který mají ten reach v podobě spellu, který dávají burst damage, tak vás potom za tohle potrestají, za to, že používáte zbraně k odstraňování minionů. A máte sice zbraně, máte dokonce i těžký removaly, což je v podobě executu. A kde je execute? Tady je execute, máte docela solidní karty teďko, Blood to Ichor, Nozad's First Mate, ale pořád to není top tier, je to v podstatě jenom o tom, že a pokud umlátíte soupeřovi miniony vlastníma zbraněma a dokážete protlačit vlastní miniony do soupeřova face, tak jste jako na dobrý cestě vyhrát. Problém je v tom, že ve většině případů soupeř dokáže spellama odstranit vaše miniony, potom vydržíte zbraň teda, která čeká na ten cíl a soupeř si vybere teda, co proti tomu postaví a postaví vás takhle do horší situace a zúročí proti vám docela efektivně lepší hero poweru. Tak a to nás teda dostává k další klase, což je Warlock, která je na stejný úrovni jako je Warrior, mohl bych asi dát na stejné pozici čtvrtý až pátý místo. A v čem Warlock teda vyniká v tenhle okamžik, tak jsou common karty, kde teda z tady toho vypadl Sacrificial Pact. Takže tady máte teda dvě špatné karty, ale máte tady tři dobré karty. 4 dobrý karty, 5 dobrých karet, 6 dobrých karet, tady to je pryč, 7 dobrých karet, 8 dobrých karet, průměr, 10, 11, jedna super karta, tady to vypadlo, tady to je asi třetí špatná karta, máte tam Voidcallera a zbytek karet, které jsou použitelné, takže teďkon Warlock jako common karty si může docela vyskat, protože tam má teďko nahrabáno spoustu dobrých karet. A takže pro vás není už zas tak velký problém si postavit nějaký buď to zubalík, nebo nějaký balík, kde i dokonce zručujete Soulfire. Jsem potkal jednoho frajera, který měl Soulfire třikrát a měl Malkazar Impa na poli a docela to osolil, takže to krásně zúročilo tady to kombo. Takže s tím teda můžete stavět docela dobrý, rychlý balíky. Máte tam pořádný, silný, levný karty, což je teda základ dobrýho Warlock balíku. A kromě toho, co se týče rare karet, tak vypadl z Reliquary Seeker, což tam teda nechává zase docela standardně dobrý karty. Silver Girl Golem, ale pořád ty tak jako už teda
všechny karty z tady toho tak nějak extra neexcelujou. Jsou jenom průměrný teda až na Karakazam. Karakazam je supervej. Pokud teda máte kontrolu nad polem, tak to je srovnatelný s dalším 5 dropem, který je teda v normál kartách a který není z Karazánu. Což je Silverhand Knight. A tahle karta je úžasná do arény a ze stejného důvodu teda Karakazam je taky rozhodní karta, tu teda potkáváte docela často, takže proto teda Warlock je tady v té střední vrstvě. Konečný rozhodnutí by mohlo být asi, není moc extra silný, ale pořád je dostatečně dobrý, aby držel krok s některýma dalšíma balíkama. A teď už se teda dostáváme k těm dobrým klasám, který teda vždycky doporučuji si vybrat, pokud je vám někdo ukáže v aréně. A což jsou teda Paladin, Rogue, Shaman a Mage. Tady ty čtyři klasy vždycky, když si vyberete v aréně, tak jsou dobrá volba. Takže, a jaká je teda řadím, tak nejhorší z nich je teda Paladin, který teda dostal tady ty tři karty z Karazánu, který teda uvidíte velmi často a dvě z nich teda nejsou nějak extra dobrý, 2/3 za 3 many, pokud nemáte draky, tak tady to je trochu horší, pokud máte draky, tak tady to může být druhý Master for Battle, pokud k tomu máte pár těch dalších Master for Battle a pár karet, který jsou celkem nefair, Shield, Medibot, Aldor Peacekeeper, a občas najdete Cockhammer, když je to epická karta, a občas najdete Railing Blade, celkem často najdete True Silver, Consecration, Blessing of Kings, Seal of Champion, Keeper of Udaman, Moonlock Knight, Silvermoon Portal, pokud kontrolujete early game, Hammer of Wrath, celkem OK karta, tak jste celkem za vodou, jo. Ty 4 dropy, to je asi kde teda Paladin exceluje, ale když najdete ještě pár karet k jeho early gameu, třeba Arch Protectora nebo něco dalšího, tak s tím teda můžete docela pohodlně projít arénou. OK, takže Paladin je teďko na sponě, hlavně kvůli těm Karazán kartám, protože to tam vidíte častějc. A to se teda netýká těch dalších tří klas. A ta další je Rogue, který teda z Karazán karet docela to vyhrál, protože tam má tři dobrý. A ta asi nejlepší z nich tak je tady ten frajer, který teda má battle cry, že vám dá random kartu. Ale pořád je to jako kdybyste lízli kartu. Za jednu manu líznete kartu, vytvoříte 1/1. Ta karta je class karta, takže je nadprůměrná a lepší než neutrální karta. Takže dostanete teda vždycky něco dobrýho. Občas je to epická karta, občas je to legendární karta, občas vám to vyhraje hru. A občas vám to srovná teda se soupeřem počet karet, tak abyste teda tady to za něco měnili a zároveň teda dostali kartu do ruky. Takže tohle je hlavní důvod teda, proč Rogue je lepší než Paladin. Potom teda tam má další takovýhle dvě karty, to je takový průměr, ale pořád je to dostatečně dobrý na to, abyste to hráli. A mimo to teda Rok byl jedna z těch dvou klas, který byly nerfnutý, což znamená teda, že přišel jednak o Goblin Autobarbera, což je jeden z extrémně dobrých dvoudropů, a potom Undercity Valianta, který teda dělá úplně to samý skoro a možná v některých případech i líp. Každopádně teda to znamená, že tam vypadly tady ty dvě silné karty na začátek, ale zároveň teda tam pořád zůstávají a dostatečně silný karty na to, aby se to ospravedlnilo. Ne, come on. Což teda může být Bladed Cultist, Buccaneer a Deadly Poison jsem tady někde viděl. Kam šel ten Deadly Poison? Deadly Poison není common, ok, to dává smysl. Kromě toho Eviscerate, Defias Ringleader tady pořád je, Deadly Fork tady pořád je, Shadow Strike, Excellentní Removal, Tomb Pillager, Soucí Squid Face a potom, když k tomu najdete ještě nějaký takový ty těžký removly nebo Dark Iron Skuckler jako plošňák a třeba Assassinate k tomu najížete, tak jste celkem těžce za vodou, co se týče Rouga. Samozřejmě nesmím zapomenout taky na tuhle kartu. Jop, ta je taky dobrá. OK, takže tohle co by za Rouga, Rouga teda
excelentní karty má, má k tomu zbraně, takže může to používat jako lehký removly, ty tempo swingy u něj jsou občas celkem extrémní. Ale i tak před něj pořád postavu klasu, která teda teďkon a je na tom hodně dobře, což je šamán. Protože šamán v tenhle okamžik tak ztratil spoustu karet, který teda v common sekci. A tak jsou extrémně slabý. Ztratil Totemic Might, ztratil Dust Devla. Takže je tam Airchoke, fajn karta. Je tam Forget Lightning, fajn karta, Lightning Bolt, fajn karta. Primal Fusion, průměrná karta, ale pořád v pořádku. Když z toho vytáhnete +3/+3, když vyhráváte, je to extrémně dobrý. Když z toho vytáhnete +2/+2, je to pořád hodně dobrý za jednu manu. Spirit Class, tahle karta je jedna z těch nejlepších pro šamana teďkon. Z toho důvodu, že ji uvidíte hodně často při výběru. A potom, když tomu vytočíte ten spell damage totem v druhém kole a vytáhnete s tím 3 miliony za jednu manu, kam se hrabe Fiery Vorex? Kam se hrabe? Bezkonkurenční. Kromě toho teda a jsou tam takový ty standardně normální karty za 4 many, 2 karty, nic moc, ale pořád lepší než Drátny Nouka, Flame Tank totem, úžasná karta a Reincarnate? To je asi jedna z těch slabších karet, ale pořád teda Crackle, Stone Crack, Stoneforge X, úžasné karty Totem, Golem, Taskar, Totemic, Whirling, Zapomatic, Unbound Elemental, Fireguard, Destroyer, 7-7 za 4 many, Rumbling Elemental, Witch Doctor, taky docela průměrná karta, ale pořád lepší než Drátné Nuka, občas ji přeskočíte, občas máte spoustu spellů, občas máte Bloodlust, občas to zabije soupeře, proč ne? A tak ten Fire myslím, že byl odškrtnut, takže a větší prostor pro Fire Elemental, takže teďko teda Shaman má hodně prostoru pro to, aby si vybíral ty dobrý karty, k tomu teda má ještě hodně removalů v podobě teda plošňáků, Millstorm Portal, Crackle, Stormcrack, Lightning Bolt, zbraně, Lava Burst, Hex, takže Shaman podle mě teďko v tenhle okamžik, podle toho, co si můžete vybrat v aréně, tak je druhá nejlepší klasa. Samozřejmě, ta první taky je Mage. Jo. Když se podíváme na karty, které uvidíte nejčastěji v aréně při výběru, tak tam máte jednu z nejsilnějších karet ve hře. A když se podíváme na další common karty, které tam můžete najít, tak hned zjistíme, že tam je ta druhá nejlepší karta v aréně, což je Flamestrike, GG, potom tam máte Eternal Conjurer, díky bohu, že tahle karta byla odstraněna, protože jinak byste prohrávali vždycky v šestém kole tu hru, Flamelands tam je pořád, Water Elemental tam je pořád, Twilight Color tam je pořád, Spellslinger tam je pořád, i když Spellslinger není jedna z těch lepších, ale je tam pořád, Forgotten Torch byla odstraněna, Snowjugger byl odstraněný, naštěstí, takže teď teda Mage už nemá v jedné hře třeba 4 Fireboly, má jenom ten Frostball, tak tomu občas jeden ten Fireball, ale i tak tohle stačí k tomu, aby to byla ta nejlepší klasa ve hře, kterou si vůbec můžete vzít, co se týče výběru v aréně. OK, takže tohle by bylo teda co by za moje rozdělení, a teď bych se chtěl podívat teda na jednu hru, kterou jsem tady dělal s tajtím balíkem a která zatím je 11-2 za šamana. Jo, Doomhammer Pova. Fire Ellie, to je one shot, Totem Iktaskar, Totem Golem, Spider Tank, Zombie Chow, Crackle, mám to všechno, oh je. Yeah. Silná early game, silná mid game, Doomhammer tam je jako finisher, Fire Elemental, Moodlooker, Grand Crusader, stačí to na 11 výher. A my se jdeme podívat na tu poslední. Morgo versus Jaina. Finál boss. Jaina. Jasně nejlepší karta ve hře. Teda nejlepší klasa ve hře. Ok, viděl bych to zombiča v prvním kole, Coinem, Violet Illusionistu v druhém kole. Co budu dělat ve třetím kole? To ten Primal Fusion, to je slabý. Chci něco lepšího. Worgen Infiltrator, to je lepší. To ten Worgen. Bumbling Book? Nope.
Schválně si ho donutíme pingnout tady tu. To je dobrý ping, to je ještě k tomu vyvolal dva dvojku. Okej. Okay, teorie je, že tady to zabíjí toho alchymistu. Což znamená, že pravděpodobně nechci nic coinout, protože to by byl 0-2, zabil bych ho za ráčo, takže by dostal ten coin za ráčo. Další teorie je, vyhodím tam tohle a on mě bude chtít zapálit oheň a sundá mě oba dva najednou. A takže otázka je, co budu dělat v dalším kole. 3+1. Může být, zkusíme to. Tak schválně. Přesně. A proto se nevytahujou dva jedničky najednou. Okej. Okay. Co předpokládaný výměny. Tady to je super akr to do vašího kola. Tady to je asi jedna z nejslabších karet v tady tom balíku. Ale i tak by to mohlo stačit. Vážně? Vážně? O bože. Skvělč tebe, kámo, skvělč tebe. Okej. Okay. Tady to plus ping jde do toho, tady ty dva zabijou jeho. Vytáhnu totem. Když to bude... Spell power totem, můžu zabít tohle. Nebo to můžu zabít, když budu mít štěstí. Potom tohle dám na něj a mám 1-4. Je to lepší. Dobrá. To je teoreticky v pořádku. Okej. Plán zní vytáhnout 2+2+2. V dalším kole... Mortlocker plus Primer Fusion. To není nic moc. Celkla 1+1+totem+2. A spíš ten krekl, že jo. Tohle pravděpodobně je to, co bude chtít vrátit z hrobu, protože to je jeden z mých největších minionů. Okay. Zatím to vypadá nadějně, dokud nepřijde sedmý kolo. A sakra. Dobrý, dobrý. A špatný, špatný. Jsem neskutečně rád, že se ten juggler netrefil. Trade? OK. V tom případě já si půjčím tohle. Začíná to vypadat, že bych potřeboval Doomhammer. To je ten náš juggler. Ten knife juggler. Bože. Ten knife juggler mě zabíjí. Doslova. Okolo pozdě, kámo, okolo pozdě. Nebo vlastně, je to správný kolo, akorát že nepřežil. Smula. Štyrky jsou dobrý.
4, 9, 11 jsem tuhej, ok, tam v totem. Tak jo, ještě jsem naživu teoreticky, když si jistnou Doomhammer, tak to možná i bude vypadat dost dobře. Když si líznu Doomhammer, on bude face a nebude mít fireball. Tak to vypadá nadějně. A z tady toho udělám 7-7. Okej. GG! Propadený mage. Haha! Jak to měl schrnout, tak Flamecrawler plus Night Juggler to zajistili. Jep, ok. Jenácka je pořád dobrá. Teďka bych mohl říct, to je naschvál, abych ukázal, že mage je lepší než šaman. Kéžby. Ale aspoň je za to hromada dustu. Oh baby. A s tímhle teda bychom nějaký mohli ukončit tady tu epizodu. Jenom co tady teda asi koukneme na tu legendárku tady, že jo? Aha. Jo no. Snil jsem o ní, ale bohužel, pouze samých padla. No je, to mi znělo blbě. Každopádně, děkuji, že jste se na tady to podívali. Když se vám to líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdár!